Práško, založili jsme nový kanál, kde najdeš ty nejlepší momenty z mých streamů. Pokud to bude content líbit, pošli tam suba výšek. Díky. -S -S -L -L. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz. Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. Touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Dneska se podíváme na moc hezkou bitvu od hráče Trying to get Access uh, s jeho devítkovým uh, britským lehkým tankem a to s, s kterým Vickers CR. Byla doba, kdy to byla rozhodně nejlepší devítka ve hře, potom dostal celou řadu uh, nerfů, po kterých už rozhodně není nejlepší devítka ve hře, ale stále to velmi, velmi dobrý tank a dej se s tím zahrávat v úplně nádherný bitvě, jako nám tady přesně ukáže hrdina našeho dnešního uh, dne. Já mu budu zkráseně říkat Excess, protože ten x se tak jako blbě, blbě uh, vyslovuje, takže to bude prostě Excess a Máme tady docela velmi pěkný matchmaking a uh, je to jeden z třeba z nejlepších matchmakingů, který uh, se vykrsem jde mít, protože je to velmi otevřená mapa, uh, Nepletuli se, tak to je Naval Frontier a je to osmičkový matchmaking uh, se spoustou heaven, který tady hnedka se krásně odchytl uh, na midu a může tady, může tady hnedka farmit nějaký počáteční damage. nějaký enemy tank... Nejsem si teďka jistý, jestli byl Excess spotlay, anebo tam padl blindshot, každopádně ta rána, která do Excesse uh, letěla, byla naštěstí bounce, takže tady stále drží full HP. Už má 15 damage, vlastně v podstatě jenom díky tomu, že tady hraje velmi dobrou uh, pozici, z který může neustále střílet. Uh, teďka nějakou dobu teda uh, nemůže nic dělat, všechny tanky tamhle překrosovaly, tanky nahoře taky krosly AT nemůže tím pádem Excess ví, že už tady je úplně zbytečný a posune se. Vidíme, že na pravé straně tady umřela ta 704 a Excess by pravděpodobně jako nikdy nevyfajtil a 84 s E50. A tím pádem Excess nechává tu pravou stranu pravou stranou a vidí tady, a že ta AT15 je sama. Bohužel, jeho T49 tady hrdě zemřela při fightu s tím ATčkem, doufám, že tady přijde uh, hešík, zví, jak XS zná. Bohužel, uh, možná spíš unlucky, než špatná rána uh, to hečko neprobilo. Uh, takže tady tu druhou ránu už si pojistí a zabíjí to ATčko. První kill z uh, úplně, ne druhý kill, druhý kill uh, svého týmu, 2700 damage a když se podíváme na score, tak Excess tým začíná docela prohrávat. No, ten kill na KV4 to trošku srovnal, ale stále, stále skore 3v4. A Excess tady musí teďka předvést uh, nějaký pořádný play, aby tu bitvu vyhráli. Naštěstí ten enemy tým uh, nějak absolutně jako se Excessovi nevěnuje. On tady může úplně zadarmo farmit. Vidíme, že ta E50 s tím objektem, který byly nahoře, tak místo toho, aby si dojeli pro Excese pro v Lightovi, tak místo toho, a uh, jeli ty heviny a tím pádem Excess má pořád uh, full HP a stále je schopný v té bitvě spoustu, spoustu udělat. <rady> 32, trošičku špatně, trošičku placený herec, ale to, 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 to k vám samozřejmě patří. No a v tuhle tu chvíli vidíme, že ten čistý to bude mít spočítaný a právě teď se dostáváme do 1v3 koloban situace. Proti plus minus půl tisícům HPčkům tady toho slova mi nikdy nějak moc nešlo. Objekt dropuje dolů, Excess si ho dopíná a snižuje tady tu, tady tu, bitvu na 1v2. A díky tomu, že má full HP a tím letím playem, který teď udělá, dostane tady ten strategický high ground, no prostě a jednu, že tady ta bitva už se tváří jako v podstatě vyhraná, ale na XS se najíždí nasraná E50, Tady si musí dát velký pozor, aby nedostal ram, protože E50 by mu mohla ramem ubrat klidně několik stovek. Ta padina se o ten ram pokoušela, ale jak se, se hezky vyhnul a tady teda se mu hodí, že byl to teď full HP. Dává tý E50 se ránu, ale ta padina ho hodně nepříjemně znerfila. Jestli mu dá teďka ještě ránu, jakože dá, tak je teďka na ránu. A ta bitva na to, jak, vy, jak, jsem řekl, že je skoro vyhraná, tak teďka vypadá už velmi, velmi obtížně. Excess má sice 5 kg, má 6000 damage, ale tak je na ránu od toho King Tigra, který pokud se nepletu, byl na nějakých devíti 900 HP plus minus, teďka si nejsem úplně jistý. Xs uh, Ex každopádně lívuje tady tu pozici a dobře udělal, velmi dobře udělal, krásná predikce, protože ten King kde se objevil tady vzadu. A Bohužel, teda našeho hrdinu spotl a teďka to musí Exe zahrát tak, jak se má správně s lightem. Má pohyblivost, má kamo bonus, má dohled a má otevřenou mapu. Co je blbý, tak je, že, je, že ten King Tiger je, bože, je od toho King Tigra na ránu a King Tiger má docela, docela dost armor. Co tím chci říct, pokud by dával tři rány, tři hity do předku toho Jacht Tigra, je tady, myslím, šance, že by ho nemusel na ty tři rány porolovat a že by potřeboval čtyři, ale tady přichází krásná rána, která hodně ulehčila tu bitvu do boku toho jacht, uh, King Tigra a pro případ, uh, nebo teďka jsem nejsem jistý, no, nemohl se spotnout, nemohl se spotnout, ale se tady krásně, uh, krásně mění směr a všiml se, že ten King Tiger jel od toho Ačka jakoby doprava. Tím pádem on využívá tu pohyblivost a jede druhou stranou. A ten tiger mu to teďka hodně zjednodušil, protože najel do Bčka, Tím pádem Excess uh, teďka ví, kde ten tiger je, nachází ho, dává mu tady jednu ránu. A od téhle chvíle je to už teďka showmatch, oba jsou one-shot a je to jenom o tom, kdo dá tu první ránu. Klasicky, klasicky Excess uh, chce mít tu bitvu už za sebou, zkouší tady úspěchanou um, ránu na střechu toho King Tigra bohužel nevychází. Tady třeba se dá opravdu velký pozor, protože Vickers potom tom nerfu věže nemá skoro žádný armor na té věži. Naštěstí King Tiger nestíhá zareagovat a Excess tady dopíná svůj šestý kill a vyhrává tady tu bitvu, tady tu koloban bitvu s krásným damage countem 6900. Moc hezká bitva s Vickersem, opravdu moc hezká bitva s Vickersem, se mi, líbilo se mi přemýšlení, líbilo se mi využívání té pohyblivosti, a samozřejmě Kolobanov, Půlovka, Mko, spoustu medailí, uh, bitva, jak má být. Myslím si, že zcela zasloužený místo v této divácké sérii. 2,5 uh, pardon, 250 tisíc kreditů vyděláno na opravdu nádherný zárobek a týmová tabulka, týmový tabulce značně Excess dominoval krásných téměř 7 tisíc. Takže tak, děkuju moc krát Excessově za tady tu moc pěknou bitvu a pokud byste i vy měli nějakou fakt Kule, kulervoucí, nádhernou, luxusní bitvu. A chtěli byste, aby se tady ta bitva ukázala příští pondělí na tady tom kanále, tak mi určitě vaše bitvy posílete buď na Discord do PMK, a nebo na Discord sem do růmky replaye. Budu moc rád, když tam, když tam napíšete, že to zrovna tenhle ten replay se má právě ucházet o pozici v NDRT sérii a budu moc rád, když mi taky napíšete pár slovek, co se v té bitvě stalo, a ať mi to zjednoduší probírání se vašima bitvama. Takže tak, já doufám, že se vám ještě jednou tady ta bitva líbila, pokud to budu moc rád zapalet nahoru, pokud neodebíráte, tak určitě napravte a se zvonečkem, vám neuniknou žádný další videa a streamy a my se vidíme u dalšího videjka nebo streamu, buď zítra, anebo kdekoliv příště. Zatím se mějte moc pěkně a ahoj.